Je vidím naprosto jasný trend a myslíte, že Alza, CZC a další obchody si chtějí vyrábět svoje vlastní herní příslušenství. U CZCčka to přineslo několik extrémně zajímavých kousků, co do poměru ceny a výkonu, pak to přineslo i drobný zklamání, když tak se podívejte na moji předešlou recenzi. A dneska tady pro vás mám novou značku od Alzy, a sice Rapture. Já moc děkuju klukům z Alzateku za vypůjčení produktu do tohohle krátkého testu a mám od nich celkem 3 myši. 2 drátový, ty mě příliš nezaujaly, protože kabel je poměrně tuhej, sice se jedná o cenově dostupný myši, ale zas tak zajímavý nejsou. Co mě ale zaujalo, tak je Alza Rapture Cobra. Počkej. Bezdrátová herní myš za 524 korun, tedy přibližně 21 euro. Opět velmi cenově dostupná, já jsem jí podrobil mýmu testování latence, senzoru a tak dále, takže dneska se dozvíte, co umí dobře a co naopak umí špatně. Technologičtí recenzenti, a to samozřejmě i včetně mě, často chválíme hezky zabalený produkty. Máme rádi, když to balení je zkrátka poctivý, ale tady pochválím i přesný opak. A sice, že balení je extrémně jednoduchý, nenabídne nic extra a pro někoho by to mohlo být i zklamání. Vy tady najdete akorát herní myš, najdete tady kabel pro dobíjení a manuál. To je naprosto všechno, nejsou tam žádný vycpávky, není to nějak načančaný, kromě teda samotného designu téhle krabičky. Ostatní výrobci totiž herního příslušenství nabízejí designovou krabičku, v tom je ještě jedna krabička pro herní myš, najdete tam spoustu pěny, spoustu pytlíčku s dalším příslušenstvím. Taky to má samozřejmě něco do sebe, ale jelikož těla herní myší se prodá pravděpodobně, si myslím, že určitě hodně, tak zkrátka takovýhle eco-friendly balení má něco do sebe. Co bych tady možná ještě vylepšil, tak by byl manuál. Nevím, jestli se z regulatorního hlediska musí přímo dávat do balení, ale kdyby tady byl QR kód na samotný krabici, který bych si pouze naskenoval a v telefonu si ho prošel, bylo by to za mě ještě o něco lepší. Stejně, manuály vůbec nečtu, co jsou přiložený v balení, vždycky si rozkliknu PDFko na počítači a přes CTRL-F stejně vyhledávám, co potřebuju a myslím si, že to máte úplně stejně. A ještě k tomu obsahu balení, Alza dodává kabel, který je teda extrémně tuhej. Mně se víc líbí, co dělá CZCčko, tam máte takový hezký měkčený kabel. Protože tyhle kabely se dají využít nejenom pro dobíjení samotný herní myši, ale když vám dojde šťáva a vy chcete při dobíjení ještě používat, tak takovýhle kabel použijete pro drátový zapojení téhle myši a zároveň dobíjení. Ale špatně se to používá, jelikož to je tuhý, tak to není úplně vhodný na gaming. Samozřejmě pro nějakou kancelářskou práci to bohatě postačí, ale pokud si chcete zahrát a zároveň dobíjet herní myš, tak tenhle kabel není úplně vhodný. Já už když jsem si myš poprvé rozbalil, tak jsem věděl, že ten tvar bude zkrátka ono a že mi bude vyhovovat, a to přesně potvrdila i praxe. Tvar je tady podobný jako u myši Razer Viper Ultimate, s tím, že tady máte větší bříško, myš je trošku více vyboulená. Pokud máte menší až středně velkou ruku... Kamu ještě aby pro mě dokšit kabel, kamu když stojí vole, přes 2K. Tak ale tak hlavně, nevím, jako já taky mám nějaký, ale tak stejně, jako používám tu myš s drátem jako tak jednou za 2 měsíce třeba a to ani nepoužívám jako na hraní prostě, to používám, když vole se dívám na videa nebo prostě jsem jenom na netu, to není vole, že bych s ním hrál jako a dosáhat hrát s kabelem, stačí dosáhat 10 sekund počkat, než se to nabije a můžeš jít hrát normálně. Ruku. Pro vás tahle myš bude naprosto perfektní, ale pokud máte větší ruku, tam bych se už toho trochu bál, bude chtít si to osobně vyzkoušet. Myš je vhodná jak pro dlaňový držení, tak i drápový držení, ale tam už to vzhledem k vyššímu bříšku nebude úplně zas tak ergonomický. Myš je jinak symetrická, takže vhodná jak pro praváky, tak i leváky, ale pozor na to, že boční tlačítka máte pouze na levé straně. Programovatelné tlačítka máme i pod rolovacím kolečkem, tam to slouží k ovládání citlivosti samotného senzoru, nalevo to potom slouží k přepínání stránek dopředu nebo dozadu v prohlížeči, ale jdou samozřejmě nastavit. Kamo, ale ono je strašně málo leváků, ne, na světě. Počkej, já jsem si myslel, že třeba každý druhý je levák, ale ono, kolik je, když napíšu leváků na světě, vyhrá levák Bob. Leváku je v lidské populaci 10% prostě. Já jsem si myslel, že to je vždycky velé, třeba každý druhý, třetí prostě. Že to je jak pravák, akorát o trošku méně rare. Ale lehce bych se u nich pozastavil, protože mi přijdou neskutečně vyvyklaný a pokaždý, kdy o ně lehce zavadíte, což se stává dost často, tak vydávají hodně nepříjemný dozvuky. To si poslechněte. Co je kurva?
Jinak jsem pro vás zakoupil i černou verzi myší Cobra, abych vyzkoušel kvalitu materiálu, protože drátová verze zanechávala dost otisku prstů a po vyzkoušení bezdrátová Cobra je na tom hodně podobně. Taky tam je vidět každá masnota a jedná se o lacinější materiál. Takže případně tohle všechno řeší bílá varianta, která... GG to o mě nemůže jít vidět. Já tam mám jenom díry. Reálně bordel vevnitř. Trochu jo. Ta nečistoty není tolik náchylná. U myši samozřejmě najdeme i RGB podsvícení, máme tady barevný půlkruh, barevný logo a ještě barevný rolovací kolečko. Pokud byste podsvícení chtěli kompletně vypnout, třeba pro ošetření baterky, tak stačí myš pouze na spodní straně přepnout do... More jebe tě hlavu! ...prostředního režimu, pak bude stále fungovat, ale bez podsvícení, takže ušetříte baterku. Na spodní straně ještě najdeme slot pro dongle, který používáte k počítači, abyste mohli myš využívat bezdrátově. Ještě tady najdeme... Kamu se teda prostě dropne legit největší scream, horror scream i role. Já zařu, ale držu bo a ještě o co odpoví, ať já držím bo, samozřejmě. Tedy kluzný plochy, ty budou pravděpodobně z teflonu, dneska se to dává i do levnějších myší, ale není tak dobře kluzná po podložce jako ostatní třeba dražší herní myši. Bude to i pravděpodobně z důvodu, že myš je poměrně těžká, váží něco lehce přes 110 gramů a oproti tomu CZC Trickster, taky cenově dostupná bezdrátová herní myš od CZCčka, tak váží lehce nad 70 gramů, takže vidíte ten rozdíl. Kámo, jak to může být, tak jdi dosad. Tohle váží myslím, že 120. A čum, jaký to má tvar proti tam tomu. To může být tak těžký, kurva. Senzor myši tady Alza používá Pixar 3325, což je stejný senzor, jako používá například značka SPC Gear u svý myši Lix. Je to senzor, který se dává do levnějších herních myší a je to na něm trochu znát. Pokud si to porovnáte s high-endem, jako je třeba Logitech G Pro i Superlight, a nebo i klidně s myší CZC Trickster, která je pouze o pár stovek dražší, ale už nabídne o třídu lepší a vyspělejší senzor, tak u myši Alzy máte takový pocit, že je pomalejší, netrekuje tak přesně po podložce, není tak precizní, takže opravdu je cítit, že to je cenově dostupnější myš a cenově dostupnější senzor. Ale nenáročný člověk, který vyloženě nehraje kompetitivně, tak tohle téměř nepozná. Oh shit, aimlapse. A to je Valorant mapa. Tutf. To musím začít hrát. Halo, to je jak dobrý, kurva. Oni po tobě střílí, pičo. U čeho bych se ale měl na chvilku pozastavit, tak je odezva, protože Alza píše, že má myš velmi dobrou odezvu a tady bych si dovolil nesouhlasit. Testování latence pro vás dělám skrze nástroj LDAT, kdy měřím čas na vstupu, tedy kliknutí na myš, až po dobu výstupu, tedy výstřel na vašem monitoru. A v tomhle testování si Alza myš nevede vůbec dobře, byla na posledním místě v mým žebříčku, když tak žebříček má... Kámo, i Connect IT Doodle 2 je prostě lepší. Prostě i nice boy. Kámo, jak může být tohle tak vysoko, kámo? To jsi posral, ne? Ty píše se hodit hovna. Máte odkázaný dole v popisku, kde máte víc informací a můžete si to porovnat s ostatníma myšma na trhu. No a jak s touhle vyšší odezvou u herní myši naložit? Vy pokud hrajete třeba ještě na 60 Hz monitoru, máte radši třeba příběhové hry, kde neřešíte každý FPSko, tak tam si klidně kupte takovouhle myš, ta je zkrátka dělaná pro nenáročný lidi, který takovouhle odezvu za stolik nepoznají. Ale pokud už hrajete třeba Apex, Valorant, CSGO, tedy kompetitivní hry, kde řešíte každý FPSko, řešíte každou odezvu, tak tam pro vás tahle myš už tolik nebude. Tam si radši připlatíte třeba za Asus TUF M4 Wireless, úžasná myš s výrazně lepší odezvou, takže tam se radši podívejte po trošku dražších alternativách, protože toho nebudete litovat. Já jsem u téhle myši zmiňoval, že má poměrně vysokou hmotnost a to není úplně náhoda, protože má obrovskou 900 mAh baterku. I taková myš, která vydrží 80 hodin na jedno nabití, tedy MSI Clutch GM41, tak má 300 mAh baterku, tedy třikrát míň. Já jsem myš od Alzy nestihl teda otestovat úplně od začátku do konce, protože jí klukům z Alzateku už musím vrátit, takže jsem testoval pouze pár dní, ale za přibližně 10 hodin provozu, nějaká práce, nějaký hraní, tak mi ubylo softwaru 10.
10%. Dokázal bych si teda představit, že myš s podsvícením vydrží přibližně 100 hodin provozu, ale může to být víc, může to být míň a chtělo by to fakt otestovat od začátku až do konce. Tohle pro vás výhledově plánu testovat, chtěl bych ověřovat výdrž na baterku, kterou udávají výrobci, protože častokrát kecají. A už pro vás stavíme takovou plošinku, takovej nástroj, který tohle bude ověřovat, protože tohle dělat v praxi, zapisovat si, kdy jste začali pracovat, kdy jste skončili, kdy jste začali hrát a tak dále a pak to sčítat, tak je velmi nepraktický a proto už vytváříme takový speciální nástroj, který tohle bude měřit a zase brzo rozšíříme na webu další žebříček. Jinak u téhle myši je i velmi praktický to, že se po 7 minutách neaktivity... Tak o takovýchhle věcech asi jo, že jo, piškota. Takže ty jsi jeden z těch čuráků, po kterých nejde přečíst ani jejich příjmení, jo. Sama vypne a vy potom pouze probouzíte poklepáním na kterýkoliv tlačítko. Nejenom to šetří baterku, ale je to i praktický, abyste při každém odchodu od počítače nemuseli myš vypínat, pak zase zapínat a tak dále. Chválím taky USB-C konektor, protože to nemá ani prémiovější myš MSI, která je jinak velmi slušná, nemá to ani moje Logitech, G Pro i Superlight, tam stále najdete mikro USBčko, takže chválím za USB-C. A pokud se ptáte na bezdrátový připojení, tak fakt čistě skrze dongle do USB-Ačka. Není tady žádná podpora Bluetooth, ale v téhle cenovce se s tímhle dalo počítat. Samozřejmě ji potom můžete použít drátově, jak jsem už zmiňoval, ale chtělo by to dokoupit nějaký, dá se říct, volnější kabel, který nebude tolik překážet a nebude mít takovej odpor. Když se podíváme na software k myši, tak ten je zase typicky trochu odfláklý, ale jsou tam všechny důležité funkce. První záložka nabízí podsvícení, je tam jako celkem 6 efektů. Doslova je ten software lepší než SteelSeries software, už jenom kvůli tomu, že tenhle vyjebaný software, prostě nevím z jakého vyjebaného důvodu, teď ti prostě neukazuje, kolik máš, nový software, prostě mi ukazuje kámo čárky na té baterce, prostě to neukazuje, kolik mám procent. Musím si stáhnout nový software, třeba tam je upgrade a už to bude ukazovat. Efektů, mezi kterýma můžete vybírat a případně podsvícení kompletně vypnout. Druhá záložka potom nabízí možnost programování, co vám mají dělat tlačítka po stranách nebo pod kolečkem, dáte tam zkrátku kopírování textu do schránky, zvýšení hlasitosti ve Windows a tak dále. Třetí záložka je pro nastavení citlivosti DPI a čtvrtá záložka slouží pro vytvoření makera. Je potřeba podotknout, že nastavení se do myši neukládá, takže když jsem nastavil něco na jednom počítači a pak jsem myš zapojil k počítači druhýmu, tak tohle nastavení nebylo uložený, což je trochu škoda, ale zase v téhle cenovce se s tím dalo počítat. Co se mi ale líbilo, tak je ukazatel stavu baterky přímo softwaru po 10%, takže máte tak nějak dobrou představu, kolik baterky vám ještě zbývá. Podstrženo sečteno, myš... Počkej, teď mě došlo, já se vlastně můžu vypočítat, kolik je procent podle čárek, ne? No ale jakoby, kolik jich tam je? Aha, GG jsou tam 3, takže jako po 33%. Cobra mě je v celku zaujala, protože ona nedokáže sice konkurovat dražším modelům na trhu, ale pokud scháníte cenově dostupnou herní myš, tak tahle se mi jeví jako super volba. Parádní tvar, dobrá výdrž na baterku, USB-Cčko, v rámci možností slušnej herní senzor. Samozřejmě má nějaký kompromisy, jako je velmi špatná latence, takže na hry CSGO, Valorant bych tohle nedoporučil a taky mě zamrzelo zpracování postranních tlačítek a nebo tlačítek pod kolečkem. Tam to neustále vrže a nepůsobí to moc dobře. Myš je aktuálně v hodně pěkný akci za 524 korun, tedy přibližně 21 euro, což se mi zdá fakt jako super deal, když tak si tu cenu zkontrolujte přes odkaz dole v popisku, ale až potom ve slevě nebude, tak se cenově přibližuje myši CZC Shapeshifter za 900. Tahle myš už nabídne bohatší příslušenství, protože tam máte tyhle odjímatelné kryty, volíte mezi bílou nebo černou variantou, případně dokoupíte i barvy další. Máte tam o třídu lepší senzor s lepší snímavostí na plochu, takže ten senzor bude zase o něco přesnější a zároveň tam máte nižší hmotnost, lehce přes 70 gramů a nižší hmotnost ocení naprosto každý. Ale zase je to napůl děrovaný design, což ne každý mu je pochutí, takže volte podle toho, co preferujete. Pro nenáročný hráče myš od Alzy je naprosto super, jedině škoda tý horší odezvy, ale fakt za tu cenu dostáváte slušnou kvalitu až teda na ty tlačítka. Ty mě mrzej a... Často mě ten zvuk docela štve. Pokud se vám dnešní recenze líbila, víte, co máte udělat a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čaues. Žijte tohle video.